Prosím tě, Štyrku, tam dolů. No, to na té kameře není vidět. Ta bude filmovat a bude to, když tak pomáhat. Ale potom, když tam bude mít ne, tak my to tady spolu rušíme. Tak co, Luďo, bude to držet? Zvoní hezky. Tak co by byl dobrý záběr? No, gumáku můžeš osvítit už. Jedem. Kdyby se bral tady to moje objektiv na to zhoda. Říkej, co tam vidíš. Tak? Ne, počkej, zastav se na chvíli. Dobrý. Stále pokračuje, já taky pokračuju. Tak si asi hluboko. Jsem docela hluboko, teď jsem shodil kámen, pozor. Nahoře pletí. Kolik je to? Tady je to 1,60 m a do strany je to 6 metrů. Výborně. Myslíš, že to bude průlezný? Myslím, že jo. Přihání. Takže takhle úzký, takhle zubatý. Ty jdeš kabelu, nebereme ten druhý. Tam dal spodní kviták. Jako hopička. Takže hoši, nahoře počkám. Jasný. Uj. Takže jo, pokopej vody ještě raz zoučenou. Máťulák. Hnusnej. Mohlo se to trošku. Dobrý mám. Dobrý, pouštím. Tak, naučil jsem takhle strkat umát, no. Dobrý. To je Luďo, co? Super. Propast byla objevena v roce 1995. Během průzkumu propasti bylo dosaženo dna v hloubce 44 metry a byla vylezena stěna ke spodní galerii.
Vzhledem k obtížnosti výstupů se nepodařilo dosáhnout horní galerie. V následujícím roce se podařilo traverzem překonat obtížné místo a dosáhnout galerie s překrásnou krápníkovou výzdobou. Následně bylo toto místo pojmenováno Kubálkova galerie. I zde nám zůstal úkol na příští rok zdolat úzký průlez do neznámých prostor. V roce 1998 byla úžina pokořena, čímž se podařilo prohloubit propast na 87 metrů. Propast natržená i nadále před nás staví otazníky a láká k dalšímu průzkumu.